Divoký verbuňk, značkový guláš a svalterský hovězí guláš nebo guláš jak svině. Tak to je jen pár z názvů originálních receptů soutěžních týmů, které se zúčastnily letošního Guláš Cupu v Hruškách. Už jen při vstupu na náměstíčko, které se změnilo z hodového na gurmánské, jsme věděli, že tady bude veselo. A taky bylo. Bylo to prostě perfektní. Po kolikáté se koná Guláš Cup v Hruškách? V Hruškách se koná po osmé. Kdo jej pořádá? Pořádáme to vlastně tři kamarádi, pořádáme prostě tady ten Guláš Cup. Vzniklo to z recese, prostě, že jsme se, dá se říct, jednou u piva domluvili, že prostě uspořádáme Guláš Cup. Vidíte, že se to chytlo, tak už jsme z toho udělali tradici. No. Kolik se letos přihlásilo týmu? Letos se přihlásilo 14, jedni nám odřekli z důvodu prostě pracovních, takže máme 13 týmů. Jaké jsou pravidla celé soutěže? My nějaký striktní pravidla nemáme, my máme pravidla takový, že chceme po těch účastnících, aby prostě uvařili nám guláš, z čeho vaří, jak ho uvaří, je nám svým způsobem jedno, musí to připravovat tady, teda všechny ty, někde musí připravit tady, nesmí to jako mět předchystaný, jo, maximálně vývar nebo něco takového, ale prostě musí to uvařit. Já jsem se dívala, že všichni u těch stánků mají svoje kotlíky, jsou to jejich vlastní, anebo je zapůjčujete? Ne, kotlíky jsou jejich vlastní, jako, jo, my akorát půjčíme z obce ty stánky, kde nás velice obec podporuje, jako, je nám v Hruškách velice nakloněná obec tady této akci, takže vlastně opravdu díky obci i prostě prostoru, všeckého zázemí, prostě to můžeme pořádat. A dokonce i děvčata z obecního úřadu měla svůj stánek a návštěvníkům uvařila hravý guláš. Kolika ti člená je komise potom hodnotící? Letos máme pětičlenou komisi, vždycky je to liché počet samozřejmě, protože to skládá se to z profesionálních kuchařů a skládá se to i z amatérů. Jako, jo. Letos jsme tam měli tři profesionální kuchaře a dvě amatéry. Kolik vyhlašujete vítězů? Vyhlašujeme tři vítěze. A to tři vítěze za nejoriginálnější stánek a tři vítěze za ten nejguláš. Všichni ostatní byli čtvrtí a všichni si díky štědrosti sponzorů mohli odnést nějakou tu cenu a že z nich měli obrovskou radost. Nejoriginálněji nazdobený stánek měl Karpat tým, ale v záběrech můžete vidět, že opravdu fantazie a soutěživost týmu byla naprosto dokonalá. Vyhráli jste nejhezčí výzdobu stánku. Jaký materiál jste použili na výzdobu? No, co jsme našli kde? A nebo doma, co máme i doma výzdoby, tak jsme senka vzali, jsme se domluvili a každý něco natrhal, nazbíral a chtěli jsme to ladit do toho podzima. Máte každý rok stejný ten stánek nebo jiný? Každý rok, protože se nám to osvědčilo, už jednou jsme se umístili na předních místech s výzdobou, tak jsme v té tradici pokračujeme. Jako nejlepší byly oceněny guláše týmu Drhtichy za námořnický guláš, Chasa za značkový guláš, Mužáci za divoký verbuňk. A jaké mají pocity těsně po vyhlášení? Vyhráli jste první místo. Tak. Jaké jsou vaše pocity? No, my jsme nadšený, překvapení, ale zase si myslíme, že jsme si to zasloužili, protože všichni, kteří k nám jako přišli, si ten guláš pochvalovali, dokonce se i vraceli, takže myslím, že se nám to jako podařilo letos. Jaké jste použili suroviny? Tak základ, co jsme to použili, klasika maso, koření, zeleninový vývar a tak krajský protlak. No a už se asi nespomenu, protože tam jako to neřídí jeden člověk, to vždycky řídí skupina a potom vlastně se z toho uvaří, co se uvaří. Proč si myslíte, že zrovna váš guláš nejvíc oslovil porotu? Asi, že splňoval ty požadavky, nebyla tam jako cítit zásmažka, maso bylo křehké, chuťově to bylo asi vyvážené, takže asi to splňovalo to, co to mělo vlastně splnit. Jaké jsou první pocity? Luxus. Krásné, krásné. Je to paráda. Moda si koupil a hosí kožu. Luxus, komfort. Paráda. Jaké je tajemství vašeho receptu? Tak tajemství bylo, že jsme to vyvařili jako z mladého kanečka a přidávali jsme si svoje ingredience a měli jsme takovou tajnou recepturu, kterou jsme použili. Bohužel jsme nevyhráli, ale byli jsme rádi alespoň za to třetí místo. Váš guláš se jmenoval Divoký verbuňk, takže určitě jste kolem toho kotlíku tančili verbuň.
No, netančili, tančili jsme spíše s vařečkama. Tanec s vařečkama, o tom je hlavní guláška. Takže kdybyste se náhodou chtěli také přihlásit do takovéto taneční soutěže příští rok, pořadatelé již mají termín. Budeme pořádat příští rok guláška v Hruškách, bude 16. září. Takže srdečně všechny zvu a zase něco vymyslíme, prostě co nás napadne a samozřejmě, co nám dovolí finance. No. Takže tak asi nějak bych chtěl všechny pozvat. Karíšku dáme, pak se zaspíváme, po karíšku, po karíšku.